Zdravím vás, dámy a pánové, vítám vás u další části na hru Assassin's Creed Syndicate. Trošku jsem pokročil teda, hned vám to ukážu. Trošku jsem pokročil, jak jsem říkal, že jsem hrál v offscreenu a taky zase opět další dobu Assassin nebyl, no. Nějak jsem se na to vykašlal, nebo ne vykašlal, ale nechtěl jsem spíš natáčet se starou grafikou, nebo starou, no, s tou 760, co jsem měl. A taky můžete kouknout, že hra vypadá asi o dost jinak, jede trošku na jiný framey. Hru jsem si přepl na velmi vysoký detaily, všechno jedu nějak tak na nejvyšší, jenom něco jsem snížil kvůli tomu natáčení, aby jsem jí tolik prostě nevytěžoval. Nechci to dávat hned tomu hulit naplno, ale třeba bychom mohli, no. Mám teda už mi přišla ta... vlaková loupež, jo. No. Zatím nebudeme se pouštět do žádný vlakový loupež, že? Už mi teda přišla ta 1060, jak jsem říkal, že si ji budu objednávat. Nejdřív jsem s tím měl takový problém, že jsem to neměl jak propojit s monitorem a takový, protože nemám HDMI monitor, který teď až budu pořizovat. Ale můžete vidět, že fakt kvalita té hry je asi dost jiná, protože mám všechno zaplý na hide. A... no, mělo by to být i v 60 fps konečně a doufám teda, že se vám to bude takhle líbit a doufám, že oceníte novější takhle kvalitu té hry a určitě se pustíme do nějakých jináčích her. Tak, teď se pustíme konečně do hry a ukážu vám nějaký postup. Udělal jsem teda nějaký ty mise za EV, dokončil jsem tam tu pičovinu, co jsme tam rozdělali. A dělal jsem nějaký vedlejší mise, takže si můžete kouknout, že mapu máme celý Lambeth na 100% obsazený, tady je trošku tem, že jsme si tady odkryli. A tady do těch dalších jsem se teda nepouštěl, protože to ještě nejsou jakože naše oblasti moc, je to na vyšší level, tady na pětku dokonce, no, ale tam ještě nějak se moc nepouštíme, takže jsem se na to vykašlal. Ale vidíte, že celý Lambeth máme na 100% otevřený. Myslím, že i všechny, ne, všechny ne. Takže, no tady taky ne. Většina čestek by měla být z vybraných. Pokud se nepletu. A, jo, to už jsem zase někde jinde trošku. No prostě mělo by to tady být už docela dost vyčištěný. Nějak tady toho moc nevidím, že by bylo. A nějaký takový ty vedlejší ještě píčovinky, na ty jsem se vykašlal. Potom máme tady dovednosti, jsem nějaký vylepšil, nevím kolik jsem jich vylepšil, pár jenom. Vylepšení gengu to nic. A v inventáři nová zbraň, myslím tahle. Tadle ne, máme za Eevee. A tahle by měla být asi naše nejnovější zbraň zatím. Než budeme mít vyšší level, potom od úrovně 6 mám připravenou tuhle. A... od úrovně 9 tuhle, no ale už je trošku vyšší úroveň. Pak nějakou rukavici asi máme novou a taky ty píčovinky. Jenomže jsem trošku pokročil, no. No nic, půjdeme se vrhnout. Nedivte se, jaký ty trošku menší záseky, nevím, jestli se to nebude ještě načítat pořádně. Jo, jo, někdy to taky nepojede na 60 furt v nějakých oblastech. Je to přece jenom asasín. Co s tím uděláme? Tak, a co my tady máme vlastně za mise? Kabelové zprávy a vyskočí to. Plná lžíce syrupu. Tak tohle vypadá, že jakože jsme to ještě nějak moc neudělali, když je to od úrovně 3. Takže se na to půjdeme kouknout. Nevím, pro koho je to teda mise. Ale OK. Nice. No, nebudeme si najímat. Ježišmarja, co to zase je. Nasazný boxy bonus plný. Jasně, OK. Your syrup is liquefying him. He's turning him simple-headed. Now, look now. You are scaring away my customers. Why don't you bugger off or I'll give you something to remember me by. Oh, you can't talk to me like that, you little gutterling. What's all this then? Oh, sod off.
If you'll excuse me, madam. Takže... To prdele, hej. Co to je za zmrda, hej. To jsem fakt píčis, ne? Oni tak kurva smradí. Hej, kam zdrhl? No tak tohle bude fakt jakože... Ty zmrde. Pro tebe si dojdu. Aha, tak tohle je trošku jakože trapásek a on běžel rovně tudy ma. Ježíš Maria, to je zase hledačka tohle. Z toho by se jeden posral. No. Dokonce na 80 fps mi to tady jede. To je hned nice, konečně s touhle novější grafikou, opravdu už jsem to potřeboval. Chtěl jsem pro vás i tak kvalitní ten... Tady jsem ho měl si sledovat, tady to měla být trošku akcička, ale... Co naděláme, no. Konečně už jsem přece jenom toho Assassina fakt chtěl hrát na ty vyšší detaily, abyste taky z toho něco měli. Je! Co ty tady spíš v tý? A doprava nebo doleva? Zkusíme to doleva spíš. Spíš zkusíme cestu doleva. Tak cesta doleva to nebyla. OK, hej. Proběhli jsme jim, že jo? Klasika, když někdo překáže, jak proběhnout, why not? No, že by běžel tudyma. Já vůbec nevím, kudy běžel, ale my jsme to nestihli. Nebo tudyma. Tak OK, bylo to tou druhou cestou. Mě poserte, sorry lidi, za takovýhle trapas. Jinak vidíte, že máme víc nábojů, nevím, jestli 17 je zrovna nejomezenější počet. Máme jinak novou zbraň, přesnější a silnější. No, prostě celkově jsem to nějak, jak jsem říkal, že budu hrát v offscreenu, jak jsem opravdu hrál a nevysral jsem se na to. Hrál jsem to asi, už mám kvůli tomu taky nahráno 4 hodiny, že jsem to fakt docela na tom závisačil chvíli. A kam nám ten sráč asi tak zdrhl, mi řekněte. Ahaha. Teď se někdo převlíkl, nebo ne? Nepřevlíkl, jo, on takhle zběhl. Čau chlape, prosím tě. Tell me where the syrup originates. All I know is they make a run each day, between the gasometers and the asylum. Distributora, jo? OK, tak se jdeme podívat na toho sráče, co háže do toho syrupu. Jsou potom v syrupu, a teď to mám. Jsou tvárka, kurva, už se dostáváme do té nedobitý části, aby jsem to zase nemusel hrát po screenu, hej. No a nic, takže, kdo tady dává... Ježišmarja, jsou debilové. To mám, já mám ukrást jeho. Ale tak hoši, co? Co to tady kurva je, hej? Tady mě nikdo nebude. Ježíš. The man in charge of the syrup distribution runs a fighting club at the foundry. Hoď ho tady prosím tě na zem, nebudu ho nikam nosit tady. OK, dobře, tak tohle jsme asi zrovna, to nebudeme tady chodit přes ty, nebezpečný tyhle oblasti, nebo nebezpečný, jo, nepřátelský. No máme si tady koně, ač, no jsme rychlejc, sakra, nebudeme tady chodit pěšky, je. No, sakra, hej. Tak, běžíme, běžíme, hej. Doufám, že mi nikdo nebude stát v cestě, kdo mě... Jo, takže tamhle ta velká továrnička, jo. No, furt jsme soutvárku, nedobytý území, sakra.
doufám, že já stejně přepadne nějaký bandita, nemám tu svoje lidi. Skočíme za jízdy, ať to jede dál. Aha, už vidím hned bedničku, ale lidi. Vidím hned bedničku, kterou... Ona je nahoře, že? No, co jsem mohl čekat. No, stejně tam musím. Únosy výuka. Když jste neodhaleni za nepřítelnosti, sněte, ji můžete unést. Pohybujte se pomalu. Poblíž nepřátel jste změnění svůj dosahování. Pokud budete pohybovat rychle, jete, bude pro nepřátel snaží vás odhalit. Stiskem ve můžete hodit uneseného oběť do uzavřeného kočaru. Jo, jasný. Jasný, takže jako to si děláte prdel, ne? Teď budu muset někoho unášet, jako... No, tak jako aspoň si za to vemu tuhle truhlu, když už tu... Nějaký cennosti... Wow! Přísám, že tohle je snad nejcennější truhla, co jsem zatím našel. No, takže jdeme ho najít v této skurveně velký továrně. Okej. Okay. Ano jo. Vidíme ho, chlapce. Vidíme ho moc dobře. Chlape, chlape, tady nikdo není. Ujišťuje tě, že já jsem zapadá mezi ty bídný lidi. Do píči jej! No to mě poserte. Ta mrtvola, co tam leží, rozhodně není ode mě. Já to věděl, že není ode mě. Tyba tady jak je těch lidí, tak normálně se to... To ani tady nejde na 60 fps ta hra. Normálně, no, zabijeme ho? Do prdele. Zabil bych ho jakože tady skrytu, no. Jo, vem si sekač. Je někdo zapísk. To je debil. Tak co dělá, hej? Ty vole, ne, já nechtěl... Jak to, že jsem ho zneškodnil? Do prdele lidi, hned jako jsem to posral. A já ho nechtěl zneškodnit. To mě fakt poser. To nebylo žádný zneškodnění, já jsem prostě... Jo, on je tam, hej, on je nahoře. Tak to rychle přeběhneme. To musí stihnout, hej. Ty jsi normální čurák, hej. Zikun do jedna. On vůbec nic netušit, vole. Co tam jako dělá, hej? On vůbec o mě neví. Srazit? Ty jsi šlo čurák, cítni. Kámo, nemám tady na nikoho čas, jakože vám řeknu. Asi takhle vám to řeknu. On je posranej.
Zůstaňte neodhaleni, no. Obávám se, že to mi asi trošku nevyšlo. OK, pokračujem. Mosazný boxer, what the fuck? Co to je za shit? Jako opravdu byste vyměnili tohle za tohle? Jo, ne. No. No, nevadí, dostali jsme aspoň jeden ten bod. Dovednostní bod jeden, ale... Ale no, aha. OK, takže tato mise už nás vlastně dostala do soutvárku, takže my už jsme jakoby v soutvárku, že už máme Lambeth vlastně splněný. Takže dobře, že jsem to... Ježiši lidi, to zase budu muset v offscreenu tady to celý obsazovat, no to se teda fakt úplně těším, hej. Jasný, moment, tady mám vyzbíraný všechny, jo, tady toho ani moc není, já mám skoro 40 truhel. Já jsem tady našel jenom 19, hej. Jako pár truhel tu je, ale že bych tu bylo tolik, tomu nevěřím. No nic, tady tu misi já nevím, jestli na tuhle misi zrovna jít. Proč se neukazuje ta mise? Jo. Nepřírodní výběr, opasky, jo. No, jakože, na tu misi bychom mohli jít samozřejmě, ale já bych se chtěl ještě dodělat tuhle z tu misiu. No, půjdeme na tuhle, dáme si rychlý cestování sem a půjdeme na tu misi, aby jsme měli Lambeth celý splněný a mohli bychom se potom pustit do toho soutvárku v klidu. Jak teda doufám, že fakt ta hra vypadá jinak. Co jsem se koukal, co to mám nastavený, furt je to teda full HDčko jenom. Takže jako nic extra, žádný 2K ani 4K. To bych stejně musel renderovat, ty vole, dlouho jak svině a nevím, jestli zrovna by se mi do toho chtělo. Ještě uvidíme, jak budu renderovat těch 60 fps. Nevím, jestli to bude teda v 60 fps přímo. Neříkám to teď ve videu, ale nevím, jestli to takhle vůbec vyjde, že? Samozřejmě bych to tak chtěl udělat, ale nechci třeba u renderu strávit prostě nějaký 2 hodiny s tím, že budu jenom renderovat, jo. To se jako omlouvám, ale když by to nevyšlo, tak se omlouvám, ale... Chtěl bych to zkusit, ne, na těch 60 fps, protože fakt jako ta hra potom vypadá i jinak a prostě vidíte to tak, jak to jede mě a to se mi na tom líbí. Sice některým lidem se to seká a na slabších počítačích to taky nejede nějak extra, ale... Vypadá to fakt krásně. Takže kabelové zprávy. Jdeme na to. Kabelovka. HBO. Ah, Jacob. Miss Fry. How good to see you. Oh, have you seen Starlick's latest lies? Lies in a newspaper? What transpired from the new line you're establishing? Oh, the cables we ordered never arrived. And then, we intercepted this. A message mentioning cargo seized at College Wharf. Then let's unseize it. Oh, wait. Another intercepted wire contained the recipe for a powerful hallucinogenic serum. I've adapted this dart mechanism to work with your bracers. Alec, you're a genius. Well, that patently is untrue. Although, I've also discovered that the serum adopts a form of a gas when subjected to heat. Just when I think you can't surpass yourself. Fakt prostě se mi v těch asasínech jako... Lidi... Nikdy si nemůžu fakt na ty asasíny prostě stěžovat, že by... A kurva, proč to furt přepínám? No, v pohodě, ne, bro? No problém, hej. No, dobrý, mě to nevadí, že já si vemu ten tvůj vůz, co tady je. Mě to vůbec nesere. No, moment. Dovednosti.
Jo, aha, to mi tam jenom napsal. Jo, jinak, chtěl jsem říct, že se mi fakt líbí v těch Assassinech, že zase opět klasicky prostě, jej, tady je těch truhel. Že prostě klasicky tady máte takovýho toho nejlepšího týpka, který vám tady dává ty novinky. I když jako mám, měli jsme tam už v těch Assassinech těch novinek dost, i v předchozích jako, jestli tohle jsou šipky s jedem. Tak prostě šipky s jedem, jako už jsme měli v několika Assassinech, že nám vyzkoumali. Takže nevím, jestli je to zrovna nějaká, no, čekat. Zabijte peníze, použijte šipky na zdroje požáru blízko nepřátel. Jo, jasně, tak tohle jsou, Já jsem debil. Do píči, no, to mě poserte, hej. Tyba, já jsem takový čurák normálně. Normálně já, já se tak omlouvám, ale prostě nemůžu hrát Steldry, nebo jako, co si děláte prdě. Prostě nemůžu, já mám prostě takovou tu tendenci, že to vždycky poseru tak, že někoho musím zabít. O, nevím, já nevím, jestli to mám prostě už tak daný. Ježišmarja. Ten kripl, co tady dělá, ty vole. To zabětím nechci, hej. Já si dojdu tamhle a... Jo, přesně tamhle si přeskáču, ale jak se tam dostanem? Jo, už to vidím. Přesně tohle. Podržením, jasně, klasika. Hele. To je ono. No, jasný, že my jsme všechny zabili tam, ale koho zabijem potom. Tady jakože budu mít... Pecka, hustý. Ty vole. Hej, to jsou mamrdi. On se zrovna otočí. Ježišmarja, to jsem. Kabela až s bedem. To jsem nechtěl. Nazdar, chlapče. To je v pohodě, nemusíš mi děkovat. Ty se tam zabijou mezi sebou, to jsou taky kripové, že se fakt zabijou. Ale hoši, běžte, jste volný. Ale moment. Nepotřebuji udělat, jsou stejně už mi došly šipešky, ale oni jsou vlastně v těchto bednách, že? Koukejte na to, no jasný, dvě šipky. Nic hoš, já vás asi teda nepotřebuji, když to takhle vidím. Boom? No jo. Ahoš, já se tady vemu ještě další šipešky. Hej. What? Hoši, já jsem chtěl, aby se zabili, ale ti... Ty vole, jste to úplně domrvili. Proč jsem si je najímal, ty vole, to jsou debilové. Ty pičo. Sakra. Bojujte, ne, když už jsem si vás najmul, ty vole.
jsou tragédie. Tak to uděláme po staru. Prostě nebudu se s tím srát, nebudu tady dělat nějakýma šipkama, používat to umíme. Stejně je to, dali to do týmy senům kvůli tomu, aby jsme se to naučili používat. A to je ono, okrást, jasně. No, otevři to, co v tom máme za pokládek. Co pak to je? Ježišmarja, to je zase blbost. V tomhle jsou vůbec tak taky šipky, no. Jako bych čekal něco jiného, že? Tam k tý vzadu ani chodit nebudu. Máme, takže kabeláž z beden, ok, ok. Kde můžou být další kabel? Pešku. A nic, běž prosím tě. Jdi, prosím tě. Nechci tě tu. Máme tam oheň. Oheň tam je. Ježdi, prosím tě, nechci tě. Nezájem. A už zbývá jenom jeden. Už zbývá jenom jeden. Ten je tamhle, koukejte na to. To bude pro chudáka největší vyndávka, ne, hej. Koukejte. Boom! Je to ono. To se... Ježíš, babi. Dobrý den. Ale kde máme ty kabeláže? Není to tady za rohem třeba? Není. Oni se tu fakt mezi sebou pozabíjeli, no. Tak, máme další, to je druhý. No dejte to sem. Tak, a kde je chlapec chudáček malej? No tak tuhle trůlu budeme teda taky. Ať máme plno těch šipek. On ho zamordoval? On si chcípl na to. No, kde máme tu poslední, ale... Sakra, to jsou tu... Ne, bez tak jsem ji nechal někde tady, že? Ježíš, co tady dělá? Někdo trošku zmasakrovaný. Tady. Krása. Tak to už je moje, děkuji. Tahle zásilka by se tam neměla dopravit. Nie. Tady se o to musím postarat. Ježiš, běž ty vole. Ty lodě jsou tu tak krásně nastavený na to, to tam přeběhnout. Wop. Chlapci asi bez šance, jakože si myslím, ale dobře. Poison. Bell must know what kind. Ježišmarja. Ty vole, teď jsme... Ježiš, ne, já jsem to věděl. Já věděl, že tam spadne, no to si děláte srandu. No. A kamže se to máme dostat, prosím vás. My nemůžeme použít rychlý cestování. To jako musíme na tom pojznu běžet až tam. No vidíte, a poison už nemám a stejně tam musím běžet pěšky, že? Stejně všechny cesty nás zavedou do soutvárku. Ok, no běž nahoru.
Tak, 370 metrů. A nutí mě to běžet pěšky. To je dneska doba, že? No, aspoň, že tu máme ty luxusní lamba. S turbem. Ještě všude tu jsou nepřátelé, jak to není naše územíčko. Někdy si ukážeme nějakou tu válku gengu, ten poslední fight, což je to docela zajímavý, jako to je docela hustý. Opět to necháme zdále to. Ať si koník jede kam chce, on umí zatáčet. Careful there, Mr. Bell. Every worthwhile endeavor is fraught with dangers, my dear friends. None more so than yours. But you have triumphed once again. How do you know? We have entered the age of communication, remember? We've already received word from Greenwich that the shipment has arrived safely, thanks to you. Have you discovered what else is in that shipment? Indeed. I'm afraid that Starek's poison has found its way onto the open market. If he believes that will stop us, he is mistaken. Jdeme si prostě po Starka. Musíme pana Starka z Ironmana si trošku přistříhnout křidílka, no. Uvidíme, jestli se na konci hry se asi k němu dostaneme a musíme ho killnout, no. Jedna z mála misí, kterých jsem dal dokonce i výzvu, takže máme tolik expo, tolik prachu. Oh, nice. K dispozici nové vylepšení, nové dovednostní bod, to se na tohle jsem přesně čekal na tuhle chvíli, už jsem byl nedočkavej. Tak, záznam postupu, ne, vylepšení gengu asi taky zatím ne, ale vylepšení. Co máme u vylepšení, co si můžeme vylepšit? To můžeme si vylepšit vak na nože, střední vak na bomby, na šipky, to jsou ty jedovatý, ne? Nebo nie? Tady jsou ty jedovaté. OK. No zatím. Zatím asi nějak nic vylepšat nechci, spíš by jsem chtěl. Dovednosti, ano, přesně tak. Proboj, co si tu můžeme vylepšit? Proboj, první odražení zásah nepřeruší vaši aktuální kombinaci. No tohle, to zní zajímavě docela. Rychleji, plížení, no to si asi zase nebudeme dávat. Pojedeme zatím asi čistit ten boj, abych si dal tohle. Nice, level nám to ještě nedalo, no bohužel. Vylepšení gengu. No myslím, že tohle je docela drahý, to ještě, ne, tohle nechci. To ještě necháme zatím bez povšimnutí. No já bych si vylepšil lék, jenže to ještě nemůžem. No. Zatím bych to ještě viděl, takže prostě to asi necháme tak, jak to je. Jakož ani nemáme nějaký level na nějaký lepší věci, což... No jasný, to musíme mít až třeba od úrovně... Třeba od úrovně 5 zrovna budeme mít tuhle nějakou lepší, kterou budeme moc ještě vylepšit. No nic, musíme počkat prostě na nový level. A počkat, ještě jsem se chtěl kouknout jenom na šaty. Tohle je odměna za misi. No jo, no, to budeme ještě taky muset počkat, sakra. Věrnost 2 s Frederikem, jo, to bychom mohli za chvíli zařídit. Jako dal bych si tohle, no, ale já nechci, nevím, nechci jít zase taky, aby to bylo vypadalo, že je to zase starý, takový. Nebo že, prostě je to jako klasik, old school, ale asi si to zatím dávat nechci. Nějaký nový zbraně, to je na poškození, ale ostatní věci nic moc. To asi dávat nebudem. No nic, dámy a pánové. Získali jsme jeden dovednostní bod, jako ještě really jeden, jako na féra.
Ne, to jsem jenom blbě pomalejš ukázal. Hej, tady někdo chce zabít, ona ho simula? To měla nějakou zbraň s tlumičem, ne, hej. Svině. No nic, dámy a pánové, já doufám, že se vám tohle video s takovouhle konečně novou grafikou na nový grafický kartě líbilo. Pokud se vám teda líbilo, tak nezapomeňte dát like. Doufám, že video bude v 60 fps. Zeptejte se na cokoliv do komentářů, dejte odběr a zatím se mějte. Čau, čau.